Pokáčová rychlovka. Uvidíme. No to už nestávám. Když se však probudíš z tréninku, budu zpět. Když snídaně mi nepřipravíš, nevadí. To mě teda vadí. Malej kousek bubble tape je hravě nahradí. To už neprodávají. Už je možná tě to časem začne štvat. Ty moje železný vesty furt v Pražce prám. Tak už netrénuju. Všetky, když najdu je složené na stole, za odměnu svezu tě na elektrokole. To je možné. Budeš prosím má nová paní Jágrová. Jestli myslím, že zpívá živý tvůj Jaromír, přísahám, že už nikdy nenechám si narůst chmír. Tak to ti slíbit nemůžu. Novou, paní Jágrou, tak na svých pažích přes práh přenesu tě snadno. Milovat tě budu skoro, jak rytí řekla. Tejo, tak to nevím. Budem spolu jíst bábovky a novinářům tykat. To by šlo. V posteli s výstrojem mě budeš dlouze svíkat. To taky jde. Když slíbím ti žádnou jízdu s věsilou až zasnu, odvedu zkušený výkon jížděme v útočném pásu. To je pravda. Neptej se prosím, kudy díle už jsem měl. Není to však víc, než mám bodu v NHL. To je taky pravda. Skončím s hokejem, budem spolu mít děti. Jestli to teda ještě vůbec půjde ve 105. Já si myslím, že to bude. Prosím, márovat.